co to máš, rýsku. Pojď tady ty. Arý. Ke mně. Tak, je dobře. Hoj sem ty. Sedni. Sedni. Arýsku. Hanem ke mně. Hanem, hanem. Ke mně. Tak, sedni. Arýsku, teď to točím, to, když neposloucháš, tak to je hrozný. To. Počkej, sedni si hezky. Bylo to dobrý. Ukaž, jak to bylo dobrý. To uměl Mekouš. Ukaž, jak to bylo dobrý. Tak, to bylo dobrý. Aha.